Hit paráda. Vaše reklamní hit paráda. Postaráte si mě obuvi. A kde je vlastně brácha? Ne, ne, já nemusím. A Jaroslave, proč to nenatřel modrou? Hit paráda od ADC. Paráda. Tak jsem zase o rok starší, další Vánoce, viď? No jo, uteklo to rychle. Jako zákazníci od Bohemia Energy. To je smutný příběh. Hmm. Ale to naše vánoční party, to bude jiná jízda, hochu. Hele, já radši zkontroluju, jestli někdo neodřek. Ale zbývá hodinka, to snad... Ne, ty vole. Covid, nemůžu, sorry kluci, karanténa. Karanténě, neznáším vás. Počkej. Haló, nazdár. Jo, s Maronou ještě jsem, no. A co ty, už jsi na cestě? Ale vlak ti ujel dávno už, ne? Třeba... Halo? Halo? Ale to položil, taky nepřijde. To jsme pěkně v prdeli, Wilhelme. No to jsme. Mejdan nebude, to je jasný. Ale měli jsme tam natočit i tu další adparádu. No ale tu natočit musíme. Teď na to čekají v MOL TV, v Marketing Media, v Media Guru. Teď na to čeká celý svět, ty vole. Nezbývá, než udělat to, co nám jde nejlíp. A? Vybrousíme z hovna diamant. A to nám jde dobře. Teď konec konců tím se živíme. Právě. Tady Wilhelm. Tady Miki. Tady Wilhelm a Miki. A my už vás vítáme u dalšího dílu vaší naší oblíbené reklamní hit parády. Co je, vole? To je hrozná nuda, mě úplně usínají nohy. No tak asi to musíme nějak natočit, ne? Nebuď, vole, čapí. Čapí. Hele, pustíme tam páté místo. No. A já se kouknu, co nám rozpočet dovolí. Páté místo? ČAP, neboli Česká asociace pojišťoven spolu s agenturou McCann Prague, vytvořila dojemnou kampaň s cílem zvýšit povědomí o životním pojištění a jeho důležitosti. Netradičně dlouhého formátu se zhostil režisér Olmo Omerzu z produkcí Sting Films. Součástí kampaně byly i kreativní vizuály ve formátu Excelových tabulek. Richard Axel je z kampaně nadšený. Baví mě, jak je to ošemetný téma vkusně pojatý, koncepčně i exekučně. Možná to tam vidím jenom já, ale ten klíčák v podobě tabulky, co může současně sloužit jako návod pro rodiny, který si třeba rodiny rozpočet své pomocí postavit vůbec nedovedou, mi přijde jako fakt dobrý nápad. No, kdyby si odpustil ty svoje avokádový mokačínka, tak už se mohli být dávno v balíku. Ty vole, ale máme přece kasu. Celý rok jsme poctivě snižovali produkci veškerý budžety. No to je pravda. Talíře dělají halíře, nebo malíře, nebo já nevím, jak se to říká na těch malých městech, ale kolik tam máme? No, kamaráde. Myslím, že to dneska pěkně roztočíme. Ty vole. Nebylní covid, nebylní mutace, nebylní všechno. Lidi jsou zalezlí doma, ty vole, nikam nechoděj. Hrozný. Hele, vidíš to fáro? Tam se lidi umí bavit ještě na úrovni. Slyšíš to? Ne, pojď. To je v prdeli. Ale vůbec. Však jsou jiný věci, to jsou ještě víc v prdeli. Jo. Jaký? No třeba to s tím, jak jsi byl na tom táboře. Jo, jak jsi mě spletla s tou flétnou. Jo. Co já bych za to dal, kdyby si mě holka spletla s flétnou, ty vole? Celou tu kasičku bych za to klidně dal. To jo. Ale... Co to je? To známe už z té pohádky. Jenom dva prstičky strčíme, jenom se ohřejeme. Ježiš, nech si ty debilní fóry na doma, ke k***ně, tohle je vážná věc. Jedeme. Jedem. Ty vole, to je jak za starých časů, kdy reklamy ještě za něco stály. Přesně.
jako za Ondřeje Hýbla. Ne jako teď, všechno loukost a honem. Jo jo, to Kohák stál 5 milionů. Sám se tam zahrál, sám se to natočil. Dva v jednom. A polívku si dostal zdarma jako dárek. Prdelačku. Jo, prostě amazing. No, ale tohle místo, to je taky kouzelný. Čtvrté místo. Jsme tady! Nový web, tištěný magazín a teď i první pořádná reklama. To je zkrátka amazing. Tedy cestovatelský portál Amazing Places, který sdružuje místa, ze kterých zkrátka nechcete odejít. O kreativu se postaral jiný gang, proslulé režisérské taktovky se ujal Biser a Richtěv v produkci Ed Collective. U nás ve voze chybí se svým názorem už jenom Klára Palmer, která říká: skvěle napsaný, natočený a zahraný. Jen mi to nějak nesedí k Amazing Places. To mám nějak v jiném hrníčku, než je vtipnej brand v uvozovkách. Ty vole, Miky, my zastavujeme. No jo, kamaráde, nic netrvá věčně. Na holky, kupte si něco na sebe, venku už přituhuje. Jo, je tam pěkná Kláda. Ty vole, Goldfingers. Tak myslím, Wilhelme, že místo máme jasný. Takhle zlatý prsty neměl ani kapitán Iglo. To je jiný set design tady. Jo, kamaráde, když máš budget, tak slovo vůbec neexistuje. To není žádný děčínský loukost. No to ne, no. Ale podívej se na ní, ona na sobě vůbec nic nemá. Vůbec. A to je dobře. Ty vole, takhle nějak si musel připadat Ivan Jonák v tom svým diskolendu. Ne jak my dva. V obyčejný dělníci reklamy, úplný šulení, ty vole. Ale on si musel připadat jako my teď, jako bůh prostě. Kamaráde, já si myslím, že tenhle večer bude boší. Třetí místo. Boší pracovníci v nové kampani značky Bosch zvěstují mocným chorálem příchod vlastního vybroušeného e-shopu. Mužský sbor na stavbě dirigoval režisér Prokop Motl s produkcí Creative Embassy a agenturou Izobar. Kampaň chválí Eva Ruferová, ale zároveň tvůrcům vzkazuje. Moderní husité se mi líbí moc. S ohledem na odhadovanou cílovku asi ani nevadí, že to rozhodně není genderově vyvážená reklama. Za sebe bych právě do kampaně doplnila ženy. Třeba jako druhou sloku? Ptá se Eva. Třetí za náma, tak popojedem. Helme, to je casting, co? To není jako když jsme tenkrát točili ten spot pro Bambičinu volbu. Ty vole, ty seš tak ukecanej, ty jsi horší než klientský feedback, pro boha. Užívej si to trošku a uvolni se. A dopřej mi trošku soukromí, tahle ta holka mi chce dát svoje číslo. Ty vole, Miky, kam jde? To vůbec netuším, ale snad to bude stát za to, bracho. Tak společně to zvládneme. Together we can. Jo, takže tohleto číslo, to asi nebude úplně telefonní číslo. Spíš bych řekl, že ta slečna mu dá teďko ten nejhezčí vánoční dárek. A já ho dostanu taky. Druhé místo! Vodafone na Vánoce nabádá, aby lidé letos kromě dárků věnovali svým blízkým i to důležitější, svůj čas. Kampaň vytvořila agentura Mac & Prague v produkci agentur Armada Films a Prokoma. Pod taktovkou režiséra Jiřího Havelky se v nich hlavní role ujal herec Martin Hoffman. A s pochvalným komentářem ke kampani se nám dovolal Aleš Pokorný, nenásilně zapasovaný produkt, který není v hlavní roli. Martina Hoffmana vám fakt závidím. Má to koule. No kde seš? Tady se rozbalujou dárky. No, ale někdo z nás taky musí být ten rozumnej a plnit naše povinnosti, ne? Okej. Okay.
Ale Wilhelme, my jsme museli udělat v minulosti něco fakt hrozně dobrýho. No já rozhodně. Rohlík, Real krám kola, všechno zlata. A já myslím, vole, jako dobrý skutek, ne? Jakože ta karma nám vrací, že jsme dobrý lidi, rozumíš? Jasně, jak se tady snažíme pro ten náš český reklamní rybníček něco dělat ve svém volném čase a nad rámec briefu. No prostě by po nás něco zůstalo. Víc než 30 vteřin. Nebo 15. Nebo 5 v tvém případě. Wilhelme, tady končí veškerá legrace. Cože? Neříkej mi, že chceš odejít. Tady nemáš žádný peníze. Ne, o to nejde. Jde o první místo. Takže tady bychom teď měli být trošku seriózní. A kdo vyhrál? No, právě že IKEA. Silná kampaň. Jako tamhle Kleopatra. Kéž by každá žena měla takhle silnou osobnost. To by nám na tom světě všem bylo líp. Přesně. Více královen. Více Kleopater. Více žen, který nám dokáží vládnout. První místo! IKEA pokračuje ve svém chválihodném projektu Za bezpečný domov. I tentokrát kampaň proti domácímu násilí vznikla ve spolupráci s agenturou Triad, produkcí Bystrofilms a v režii Marka Partyše. Všichni porotci se shodují na důležitosti tématu a chválí klienta za odvahu toto téma komunikovat. Vše shrnuje Adam Pavelka. Ten dává nejvyšší hodnocení, 10, a nejhlasitější ano, patří do top 5. Silný příběh, skvělá kamera i režie. Líbí se mi síla příběhu a jeho harmonie s vizuálem. Jak se říká, to nejlepší nakonec. Počkej, to už je konec. Akorát, že vůbec. Přesně tak. Musíme totiž poděkovat produkci Vůbec a režisérovi Adamovi Pavelkovi. A taky těmhle skvělým herečkám z Goldfingers, který nám tu skvěle zahráli. Tyhle holky mají prostě zlatý prsty. A zlatý prsy. A já bych chtěl taky poděkovat sobě za to, že jsem to s tebou celý rok vydržel. A já děkuju taky sobě, že jsem to s tebou vydržel. A taky hlavně nám, protože děláme tak skvělej reklamní obsah pro náš reklamní rybníček. A díky všem, že na nás koukáte. Tak šťastný a veselý. Adame, už to vypni, vole. Už jako konec, stačilo, natáčení normální. A já tady mám ze Skadle teď ještě nějaký soukromý natáčení, jo? Já si taky ještě už musím je odskočit vůbec. Trošku. Tady s Nikčou. Zaplat prachy, ty vole. A ještě připomínáme, že všechny komentáře porotců najdete na webu adc-check.cz.